Ahoj, já vás vítám u dalšího návodu do Desenza Body Shopu, jak jsem slíbila. Mám trochu naplno a taky jsem to teď jednou zkazila, takže to natáčím odznova. Takže je to docela náročný. Taky jsem si pustila hudbu a doufám, že mě teď slyšíte dobře. A minule jsem s tím měla trochu problém a my se rovnou pustíme do toho. Já jsem se rozhodla, že udělám nějaký rekolory na vlasy, ukážu vám, jak to dělám já. Teď si vytvoříme nový projekt, vybereme si tady vlasy, nejlépe z nějakých blond nebo bílejch, protože se nám na to dobře budou dávat ty barvy. A já jsem si říkala, že si mohu dělat třeba nějaký takovýhle a zkusíme si duhový barevný vlasy. Já už jsem si nějaký tady zkoušela, tak si můžete kouknout, jak to vypadá a záleží, co použijete za obrázek a je to docela jednoduchý. A takže si myslím, že to zvládne každý, když bude chtít. A my si teda vybereme tyhle. Já jsem se rozmyslela už předtím. A dáme exportovat vybrané textury, nazveme si to třeba vlasy. A aby se nám to zobrazovalo na začátku, tak si dáme 00. Teď si najdeme tu složku. No. Jsem taková teď zrychlená, protože jsem tady s tím měla spousta problémů, asi hodinu se s tím tady prostě mořím, abych měla dobře ten zvuk. A taky jsem chtěla najít nějaký vlasy, ale zřejmě jsem si u některých nestáhla i ten mesh, takže prostě tam nejsou, takže to musím vypilovat. Takže máme to tady na začátku, jak jsme chtěli. Se nám tady ukážou ty obrázky. Tak si jenom, že je tady strašně moc těch textur a je to jenom proto, že to máme k různému věku, jo. Takže ty vlasy jsou dělány pro jakýkoliv věk, tady to vidíte. Je tu 6 verzí. A my samozřejmě nemusíme úplně všechny předělávat, ale dá se to pak skopírovat úplně jednoduše. Tady ta první textura AF bývá vždycky pro dospělou ženskou, takže adult female a vždycky si to můžeme dát do nějakého programu. To já strávám do fotofiltru. A stala jsem si nějaký obrázky, nějaký barevný, já vám to ukážu. Ježíš, tak. Mám tady někde složku Lady G Pick, ale mám tam obrázky Lady Gaga, co chci taky používat. Když to dneska stihnem, tak ukážem si potisk na tričko. Ale já jsem si chtěla tady použít tady tu pěknou texturu, tady to, a uděláme si to na ty vlasy. Nejdřív teda musíme si to, je to nějak odbarvit, takže použijeme si to z na nula, si to z barev. A ještě si dáme větší jas. A asi i menší kontrast. A nebo ještě... No... Větší jas, takhle. To bude stačit. A teď potřebujeme tady to zase, aby ty barvy byly výraznější, protože já už vím, že budu používat nástroj neprůsvitnost. Tak si tam dám větší světlost barev. Úplně na nejvíc. Teď si kouknu, jak je ten obrázek velký a zjistím, že je docela dost. Takže si to zmenšíme asi tak na 350 šíře. Odhaduju to prostě, jo, jenom podle toho, že tady ten obrázek má asi 1000 něco šíře pixelů. Tak a teď si to skopírujeme. A kouknem se, jak to bude asi vypadat. Tak. A já bych to představila tak, že to takhle budeme skládat na ty vlasy a uvidíme, jak to vyjde. A vždycky si dáme vložení, tak řekněme 75% neprůsvitnost. Super. A teď se to tady budu snažit navázat, ale potřebuji si nějak otočit, aby to na sebe navazovalo. Takže dáme transformace, otočit o 180 stupňů. To jsem asi nechtěla. Takhle, transformace, překlopit okolo svislé osy a vodorovné osy. A tak ne. Já totiž tady teď s tím mám problém, protože to nevím, co pořádně mám dělat. Ježíš, já jsem to předtím měla, aby mi to navazovalo, tak já to jako můžu dát někam sem, že? Ale ne. Já si tady musím pamatovat, jak to dělám. Tak. Teď jsem to konečně dokázala.
to přiblížím, protože... Tak, nějak takhle. 75 jsme říkali, co? Ježiš, já tam mám tu mezeru, vidíte to? Takhle, ta mezera, to já tam nechci, že? To bude vidět. Taky jako já si na to taky můžu vysrat a můžu si to... trochu rozmáznout, protože... tu tam nechci. No, to bude dobrý. Dobrý. Tady to okolo nebude vidět, jenom to, co kde jsou ty vlasy, takže pohoda. A teď si to zase budem vkládat tak různě sem. Já jsem zvědavá, jak to vyjde. Jo, ono se taky rádo totiž dělat tohle. Tady mám třeba nějaký pramen. Ale já si to takhle upravím, no to bude asi jednodušší. A dáme si zase 75% průsvět, neprůsvětnost. Já se s tím nebudu nějak srát prostě. Tady to. Si dáme takhle přes celý. A uvidíme, jak to vyjde, aspoň to bude zajímavý. jo. A tady to tak si nějak taky upravím. No, možná ještě takhle. To bude zajímavý. No, dobrý. Tak ještě teď tady nahoru. Já jsem se vlastně tady s tím nemusela moc ani dělat, ale ono to zase vypadá dobře, no. Ještě to dáme takhle. Co tam bude moc tý růžový. Když to dáme takhle. 75%. Tady se s tím dá jako, to je úplně rychlý, podle mě tady to. Tenhle program. Teď to, když to budu chtít otočit, tak já úplně jsem mimo, takže počkat. My to chceme otočit jakoby takhle. To 180 stupňů. No, a teď? Překlopit okolo svislý osy, ne snad. Jo, ale ještě opačně. Takhle. Jo, super, už vím. Tak. Aha. Ne! I. No jasně, takže... O, dobře. To je písnička přímo k tady k tomu návodu, to her. No. No. Víte, zase tady je problém, že jsem to měla překrytý. Takže to tady je takový tučný, takže se zase můžu trochu to. A tady to moc nenavazuje. No, tady si můžeme pohrát s tím rozmazávátkem. Také si to rozmazat. To je docela hezký. Je to takhle úplně jednoduchý, jo. Takže tenhle program je úplně pro idioty, teda podle mě. Tady nahoře koukám, že mám ty konečky zase to. Takhle. Ono je to strašně nadlouho tyhle ty návody, protože než tam člověk něčemu dopracuje, že jo. Tak já doufám, že to stihnu, jo. Já jsem si dala hudbu na 41 minut. A doufám, že mi to vyjde. Tak. A já bych byla ráda, aby to nebylo moc dlouhý. O bože můj. A moje jedna z oblíbených písniček taky. Tak. Super. No teď už nám to zbývá jenom pár a já vím, že vás to třeba už nebaví. Ale tak tady si to zkusíme dát takhle přes ty dvě, jak to bude vypadat. No. Tak a teď už snad to nějak dáme do kupy. Tady ta textura duhová je hrozně hezká, mi se líbí.
Aha, oni jsou ty konečky až sem. Tak. No, uvidíme. A už to máme. Teď akorát doporučuju ještě. Máte jedno? Tak, teď si to skopírujem, celý tohle. A normálně si to uložíme. Ano. A tohle si ukládat nebudu. Tak. Teď jsme si to tady uložili a teď já dělám to, já nevím, jestli to jde jednodušejc, že si tady označím všechny tyhle ty CTRL té textury, otevřu si je v tom programu. A teď už si jenom tady skopíruju to, co jsme si to. Na všechny ty textury si skopíruju tady to. Ježíš. To původní. Vložím. A teď to zavřu a potvrdím. Tak. A teď, když dáme tady to tlačítko obnovit, tak by se nám to mělo ukázat. Tak a teď je okamžik pravdy. Jo, ty vole, hustý. To je hustý, jako. Musíte uznat, že to je fakt hustý. A že se to docela povedlo. Akorát tady to nasvícení není nic extra, protože ta náma je černá. Ale tyjo, uděláme si pak simíka příště. To budu dělat další video. Tak si uděláme simíka v bodyshopu. A tyhle vlasy určitě použiju, protože jsou dobrý prostě. Tady vepředu je to teda dost růžový, ale já si myslím, že to nevadí. Taky by to šlo ještě upravit a změnit samozřejmě. Když si jako přijdem na to třeba, která část těch pramínků je tady ta nahoře, tak to můžeme tak upravit. Ale mně přijde ty vlasy úplně geniální a hezký. Takže sem napíšeme Rainbow Hair by Aronoel. Hurá. A teď si to exportujeme do hry. A máme první projekt hotový. Tak se to docela povedlo. Tak a teď si uděláme ještě jedny vlasy. S barevným přechodem. Zřejmě. Dáme vytvořit součástí vlasy. Tak tady máme ty naše. Vidíte, že jsem si správně zvolila tu sitost těch barev vyšší, protože tady u těch je to takový moc vyblitý, takže to bychom klidně mohli potom ještě upravit. Ale já si dám zase nějaký jiný vlasy, nějaký rovnější by to chtělo, ale jaký, já tu těch meší moc nemám. A možná tyhle, ne, nějaký rovný. Já strašně ráda používám tyhle, ale oni jsou tmaví. Ale my ideálně potřebujeme mít nějaký světlejší, to se líp dělá. Takže z nějaký z těch blond. Tak já dám třeba tyhle, ne tyhle, tyhle dám. Takže zase exportujeme vybrané textury, napíše 01 vlasy. Já jsem se zavřela úplně zbytečně tu složku. Bože. Takže to zase najdem. Já to dělám jako hodně rychle, protože to chci mít za sebou. Super. Tady máme zase x těch různých textur a my si zase zvolíme tu první, dáme si ji do toho fotofiltru. A teď budeme chtít si udělat nějaký barevný přechod. Takhle. Blbý je, že tady ty spodní jsou na šířku daný, ne na vejšku. To není dobrý. My jsme to jedině mohli nějak rozpůlit. Ne, už vím. No prostě, otevřu si tady, jsem si připravila jeden. Zase tady v těch projektech by to mělo být. Ne, není to tu. Do háje. Tak ne, nemusíte vidět všechno, co mám v těch služkách. Tady to jsem si připravila takovýhle. Velikost obrázku 500. Ne. No, dáme. Zrušit. Ale houp. Kopírovat. Jo. Teoreticky by to mohlo jít. Ale já si to chci otočit. Takhle.
ptala, bude divný, já jsem si udělala také jenom zkušební. O, možnosti vložení, tak asi třeba... Ne, víc. 80. A bude to zvláštní teda, nevím. Když si to takhle dáme. Takový zvláštní to bude ty vlasy. A ještě... Co to tady otočíme? Takhle dolů. Teď nevím, na kolik jsem to dala, na 80. Ne, 85? Já nevím. Ještě sem si to dám. Ale neštve mě, tyjo. No, nevím, jestli to vůbec bude hezký. Ještě si tady můžeme upravit odstín a sytost. Jo, jako... S tím odstínem člověk musí opatrně, tady to je víc do červena. Tyjo, taková sytost. No, nevím, jestli to bude hezký vůbec, asi ne. Teď jsem to chtěla jenom zkusit, ale dáme to uložit. Teď se kouknem, nebudem to kopírovat na ty ostatní, ale kouknem se, jak to bude vypadat. Okamžik pravdy. No, není to moc hezký. Je to prostě zrzavý a ty konečky zase tak tmavý nejsou, ono to chce asi víc. Můžeme změnit ten kontrast. Taky si můžeme opět změnit odstín a můžeme si to udělat nějaký barevný, že jo? Já jsem udělala malý kontrast. A nebo... Odstín si změním teda. Tyjo, to je hustý tohle. Že bychom si teda udělali nějaký fialový šílený vlasy. Ale ještě se to taky dá upravovat různě. Když si tady si naklonujeme tu barvu a trošku si ji stmavíme. Teď si tady dáme tady to stříkátko, nebo co to. Tak to jsem to udělala. Množství menší a rozptyl větší a poloměr větší. Tak. Jenže... No uvidíte, já pak ještě si něco udělám. Prostě někdy člověk musí riskovat a zkoušet nové věci. To je to, to bude šílený tyhle vlasy, fakt. Tak. Jako já se s tím moc nepářu, jak vidíte. Tak, teď to zkusíme. A ještě zkusíme jednu věc totiž, já vám ukážu proč. Tady, když si to zač udělám. Tyjo, to bude šílený, já už to vidím. To je hustý. Jo, jako vidíte, to je ty předěly s tím stříkáním. Ale my můžeme udělat jednu věc. My můžeme tady to si ještě, jak jsem ukazovala už minule, když to tady odbarvíme. Skopírujeme. Je to jako práce, no, prostě vložit a teď si dáme tu neprůsvětnost. Ještě. Odsouhlasíme a ještě se to tady... Nebo ještě předtím bych si tady mohla trochu sjednotit tím mazátkem. No, takhle, ono se s tím taky musí opatrně. Si dáme menší neprůsvědnost. Takže se to taky můžu takhle sjednotit. Jenže ono to je fakt nadlouhé. Tak se s tím nebudu párat. Tak. No. Myslím, že dobrý.
To bude vypadat docela normálně. Taky to rozmazávátko je jeden z nástrojů, který používám často. Tak. Takže to vypadá docela přirozeně teď. Teď to můžeme rozmazat druhým směrem. Od světlýho do tmavýho. A jako... Tak. A teď už konečně si to tam vložím. A... Zavřem to už, prosím tě. A už to snad bude docela hezký. Uvidíte tu změnu. Jo, takže to je přirozenější, no. Jsou tam vidět ty pramínky vlasů. Takže tohle bych s tím byla i docela spokojená. Teď si uděláme zase to, že... A my taky můžeme dělat zajímavou věc, že na každý věk uděláme jinou barvu, ale to je blbost. Takhle, já jsem se zapomněla skopírovat. Takže to zase to uděláme. Aby to bylo komplet a já, když budete chtít, tak ty vlasy dám na stažení. Já nevím, proč bych to nedala. A... Je, ono se to tam nevložilo, když jsem to neodsouhlasila. Ne, vložilo, dobrý. No super, a teď to budeme mít na každý věk. Teď bychom to měli mít na všechno. A jak dlouho už natáčím? Přes 20 minut, tak to ještě jde. Dobrý. Já se to tady hlídám. 22 minut. Tak. Takže to jsou další vlasy. Napíšeme si vlasy... Nebo já jsem to tam psala předtím anglicky, co? Hair... Purple... By Aronel. Nevím, prostě si to budu psát také oficiálně. A dáme si to do hry, hurá. A teď? Teď bychom si vytvořili poslední vlasy. A nebo už půjdeme na ten potisk. Možná půjdeme na ten potisk trička. To bude zajímavý. Takže. Ale mám taky dojem, jestli tato písnička už nehrála, než to se mě. Nevím. Tak, vytvořím nový projekt, vytvořím nové oblečení a dáme si tentokrát pánský, to už jsem dlouho nedělala, dáme si každodenní tričko. Ale když ono jako, a nevím, jestli tam je nějaký pěkný tričko, který by nebyl tak krátký. A ne, dáme si komplet. Dáme si komplet. Já mám taky pocit, že tohle už hrálo, ne? Že tuto taky moc nemám, ty. Jsem si udělal takový výběr, jakože... Mě štve ten program. Hraje to? Jo. Tak. Já jsem hledala takový obyčejný tričko s kalhotama. Aby na to tričko šel dobře a potisk. Tak, kde to je? Někde u konce, no samozřejmě. Se mi to nějak nečítá pomalu, ten katalog. Víte, co myslím, ne? Takový to obyčejný tričko s kalhotama, jak na tom bývají i ty potisky na těch tričkách, ale já chci zrovna bevný, že jo? Protože si na to uděláme speciální potisk. Ukaž tohle, co to je. To je hustý. Na to bychom mohli udělat nějaký special. Fanouškovský to. Obleček. To by šlo? To by fakt šlo. Jsme na to mohli zkusit něco. A úplně šílený je, jak má to nahý břicho. To bychom museli udělat nějaký jinak tu trič. To mě vždycky vytáčí tady těch modely. To je hrozný ty kalhot. To není nic normálního. Já už se ani nepamatuju, co tam všechno je, já používám ty novější z těch dodatků. Že jako myslím, že tam je něco obyčejného, nějaké tričko s džínama. A to asi není tady, to je asi dál.
No tady už to je ono, ale tady to je zkrátil sama to nechci. To je děs. Tohle jsem měla na mysli, no. Tady to no, ty boty. To oni to vždycky něčím podělají. Jako na boty si dneska netroufám předělat. Ty sandály jsou příšerné. Že by tady dělali něco stejného, ale s teniskama to je nenápadné. Ale to je jedno, nebudeme se stresovat, prostě si dneska předěláme tohle. Exportovat vybrané textury, napíšeme si 02 oblečení. Tak. A už je to tady. Koukám se na to, jak to vypadá. Ale myslím, že by i ty boty by se daly předělat. Ovšem, lehce předělám základní texturu. Ale tuhle. Tady tu klidně předělám ty boty, jo. Tady ty dole. Ale potom najít nějakou texturu tady na to, aby ty boty nějak vypadaly, to je těžší. To si nechám asi na soukromní vytváření. Pak to ještě upravím. Každopádně tady máme tričko s džínama, vypadá to docela normálně. Můžeme si trochu přidat asi sitost. A teď potřebujeme vymyslet nějaký potis tady dopředu na to tričko a uděláme si nějaký fanouškovský oblečení Lady Gaga. Protože já tady mám ty stažený obrázky. Takže to si dáme úplně pěkný potisk, který by šel na to tričko, je to na ten Born This Way. Ale to bychom dali na bílý. Taky jsme si tam mohli dát jenom nápis Art Pop. Mně se docela líbí tohle. Ale tady to tričko je spíš taky šedý, já bych to chtěla spíš černý, ale uděláme si jednu věc. Zřejmě. Tady použijeme tady to. To je ten nástroj, já vám jenom ukážu, jak to funguje. Tak si nějak přibližně ohraničím, aby tam bylo i to okolí. Tak neštve mě. Vám, že to budu mít hezký. Že ona má na hlavě ten klobouk do háje. Ona má na hlavě ten klobouk, protože mám nějak takhle jako lejdácky. Ale ono se to pak ztratí. Já to totiž nějak... to tričko nějak stmavím. Aha, tady je okolo takový ten růžový kouř, jakoby. Takže jenom tak jako přibližně. Uvidíme, jak to bude vypadat. Teď si dáme průhledná barva, ale ne. Já si to vždycky dělám radši to přes tu zelenou. To furt je. No, sláva. Průhledná barva je zelená. Kopírovat. A teď velikost obrázku ještě. Tak si to zmenšíme na 200. No ne, počkat, nejdřív to... Jo, dáme si to tak na 250. Kopírovat. Bože, ať to jde. Teď si to sem vložím. A je to docela velký. Teď to budeme ještě zmenšit. To je jedno. Ale já potřebuji, aby to bylo tmavší. Já potřebuji to tričko, aby bylo černý. Jako úplně černý, jo, nejlépe. To je moc. No nic, já to udělám takhle. Moje metoda, když něco nemůžu to udělat dobře. Ale to na vlastní nebezpečí. Teď si to tady upravím, udělám si to černý prostě. Obarvit. Barevný nádech, černý. Ještě jednou. No už je to docela temný, že jo? Ještě jednou.
aby to nebylo moc černý. Barvy, no, barev na dech. No dobrý, kopírovat. Vložit. Teď to musíme vložit úplně přesně, jo, ne, aby to bylo, nebylo nakřivo. Takže tak. A super, a máme to temný, to tričko. Ale ty džíny ne, že jo. A potom se tady to zmenším. Zmenším se to na 100. Skopíruju. A doufám, že teď se to nebude malý, ale vzpěte se, že jo. Je to malý. I když, ne, není. Není. Když se koukneme, kam to dáme, tak ano, kam se. A doufám, že to nebude rozpixelovaný, já se bojím, že jo. Možnosti vložení je 92%. No. Docela to jde. Ale samozřejmě nesmíte čumět na ty boty, které si k tomu absolutně nahodí. A tady okolo tohle dostracena musíme nějak udělat ještě. To ne. Ale ne, tohle asi není ideální, to rozmazávátko. Nevím. Ale jako... Ještě se to dá, prosím vás, potom vylepšit, takže to nesuďte. Já si myslím, že to jde. Taky se... Můžu tady ještě... Ne. No prostě tu se pak musíte vyhrát sami tady. Si to třeba ještě okolo. I spíš teda tmavší asi. Jo, takhle to snavíme ještě. Doufám, že to bude vypadat normálně na tom Simíkovi teda. Na ty černý to vypadá asi nejlíp jako... Že kdybych to dala na světlou nákou, tak to nebude vypadat tak dobře. Tady si to ještě trochu smavím, no. Já doufám, že to pak bude vypadat nějak normálně na tom Simíkovi. Asi ne. On tam má jakoby takhle... Vidět... To jak to tričko... Ježíš. Vidíte, zase hraje ta sama písnička, co hrála na začátku, se z toho zblázním. Tak si dáme ještě jednou Gypsy. Tak. No. Tak, dobrý. Já už to zavírám a uvidíme, jak to bude. Tohle nebudem ukládat, to chci mít velký. A bože můj, ať to vypadá normálně. Jo, dobře. Dobře to vypadá, moment. Ale jo, hustě. Hustě to vypadá, ne. Až na to, že teda ty boty, no, a to budu muset udělat s nima něco příště, já bych třeba... Wow, já bych třeba chtěla udělat na to k tomu nějaký konversky černý. Takže zkusím pak najít nějakou pěknou, jakoby fotku boty a nějak to zkusím udělat, prostě uvidíme. Každopádně, to tričko je dobrý, to je dobrý, takže já si to zkusím zadat do hry a pak se na to kouknu ve hře, zvolím asi to jako každodenní a vycházkový oblečení. Napíšem si tam... Hooker t-shirt. But, no, ale to co je outfit teda.
Super, a teď ještě, já tady mám, už jsem dělala něco pro Simink, tady jsem zkoušela dávat na obrázek na tričko. A potom ještě takhle. Tak, že Born This Way tričko. A hustý, ne? Se to docela líbí. A právě, že bych chtěla udělat celou kolekci, ale takhle do videa se na to nemůžu tolik soustředit, takže asi na tom budu ještě pak pracovat sama. Určitě jsem vám aspoň teda chtěla ukázat, jak se dělá ten potisk na to tričko, a to už je pak na vás. Co vy myslíte? Dá se toho vymyslet spousta. A já se těším na příště, protože budu vytvářet Siminku do videa, do gameplay podnikání a použiju na ní určitě nějaký ty vlasy, co jsme si vytvořili. Takže když ještě teď máme chvíli času, no už moc ne, protože jsem to chtěla mít tak do 40 minut. Tak když si takhle budeme vytvářet teď Siminka, dáme si Siminku nějakou. No. Já jsem taky dlouho v bodyshopu teda Siminky nedělala. Tak si tam zkusíme dát ty naše vlasy. Tak třeba ty fialový. A ty jsou docela dobrý náhodou, a ty duhový jsou dobrý. Ale jaký k tomu obočí, co? No, to je tady. No prostě nějaký, to bych musela udělat ještě duhový obočí k tomu. Taky zkusíme dát ještě nějaký oblečení. Tak to je to, co jsem zkoušela sama takhle. No, prostě se máte na co těšit příště. Já budu ještě nějaký obsah dělat. A do té doby, než natačím to další video z bodyshopu, tak tam bude toho víc, takže se máte na co těšit. Tak a já vám děkuju za pozornost, že jste to dokoukali až do konce. Snad se vám to líbilo, snad vám to v něčem pomohlo. A tak doufám, že se budete koukat ještě na další moje videa a že se vám budou líbit. Tak ahoj.